Magic Kickbox Olomouc dodává do tohoto zápasu Davida Koutného. Olomouc bude v druhé polovině roku hostit mimo jiné i turnaj GCF MMA. No a Jiří Havránek. Možná pro mnohé, a přiznám se, že i pro mě, překvapivý finalista posledního souboje titánů, 33-letý borec, který má 56 vítězství, 18 porážek, proti němu stojí bilance 25-15. Havránek má výškovou převahu a na souboji titánů nejenom mě, ale všem divákům ukázal, že rozhodně fyzičku má obrovskou, i Aloš Keřík o něm mluví jakožto o neuvěřitelném dříči. A k té fyzice má i tvrdý úder, to ukázal rozhodně také. Teď pod dohledem diváků, ale také svého malého syna, bude zkoušet na domácí půdě prodat kvalitu své přípravy. Kolenko na snukr. Viděli duši olomouckého gymu, ta prstka a také muže, který tam neustále pořádá, vymýšlí a pracuje pro bojové sporty. No a Koutného to zdravě naštvalo. Zdálo se mi, že teď Havránka dvakrát načapal svojí zadní rukou. Jedničky teď vysílá Koutný. Nastoupil jednoznačně s taktikou, že by rád otřásnul Havránkem hned v prvním kole. Pustil do něj co největší bomby. Havránka to zatím nechává sice docela klidným, ale nic určitě nerozdal. Vnitřní low kick, potom round kick, který už tolik nedošel. Tam na vás, komu byste přiškli první kolo. Ani na jedné straně je to bylo výrazně lepší, který možná pracoval trošku více. Havránek v těch jednotlivých úderech byl zase o něco tvrdší, až na box, tam byl přesvědčivější Koutný dle mého názoru, ale v prvním kole se přeci jenom málo kdy rozhoduje. Otočka, přeci jenom trošičku patou doběhnula Koutného za obranu.
byl Havránek už příliš blízko a tak ta vzdálenost na otočku vůbec nevyšla a noha skončila až za Koutného zády. Těžko si oba dva k sobě hledají cestu. Přijde, že Havránek málo využívá ten obrácený gard, ze kterého dokáže kopat tvrdý roundkick zadní. Nahánět si Koutného do prostoru, kam by potřeboval, že mu ten zápas úplně nesedí. Tady jenom naznačí a čeká na to, až co Koutný. Dlouhé čekání na úder. Koleno, který ale byl neúspěšný. Dobrý pušky, diváci už čekají na nějaké údery, které budou moci odměnit potleskem. Konec druhého kola. To asi trošku do Havránka. Byl hodně nepřesný a navíc pár kopů přeci jenom inkasoval. Třetí a chce se mi říct rozhodující kolo. Uvidíme, kdo s obou mužů bude toužit více po vítězství. Kdo přeci jenom zatne a zkusí s tím zápasem něco provést. Roundkick. Já jsem říkal, že ten roundkick z toho obráceného gardu dokáže psát nepříjemný příběh pro soupeře Havránka, ale pro soupeře jakéhokoliv obráceného gardu. Samozřejmě nejlepším případem a příkladovou studií je Ondřej Spejbrutník. Havránek se přeci jenom v tom třetím kole trošičku rozkopává, jde vidět, že to Koutného obtěžuje. Teď to zvednul až na hlavu. Takhle mohl Havránek pracovat od prvního kola. Ne, mohl, měl. Pořád zbytečně čeká. Tady nemá Havránek na co čekat. Hleda na ránu, která přichází ze strany Koutného.
tím jsme otáhli ze Štyříka puškyk a tady se mi nezdálo, že to bylo do slabin. Tady Koutný inkasoval čistý úder, zápětí dobrý round kick. A ještě koleno. Ou, ale dobré ruce Koutného, které nachytali Havránka. Jeho obrana hlavy není bůhý jaká. Závěru tam nakoupil trošku úderů, no. Chtělo to více srdce s obou stran. Koutný, když zkrátil vzdálenost, tak dokázal takhle zasahovat. A občas hodně tvrdě. Sami vidíte, že on měl světlé momenty, tak jako v tuhle chvíli, ale... Vítězí na body borec Červené Horu, Jiří Havránek. Železňák Havránek nakonec v tomhletom zápase vítězí, i když ani z jeho strany to rozhodně nebylo stoprocentní.